že Žalm 145, verš 4. Ať všechna pokolení tvé skutky opěvují, prohlašují tvé mocné činy, ať zvěstují. A anglická Bible říká, ať každá generace řekne svým dětem o tvých mocných činech. Prohlaš každé generaci o své moci. Ať každá generace ví o tom, jak Bůh je mocný. Takže mají prohlašovat. Starší lidé mají mluvit, mají prohlašovat, mají oznamovat o tom, co Bůh vykonal za jejich života, v jejich generaci, aby oni věděli, jak Bůh je dobrý, jak je Bůh mocný, jak je Bůh věrný. Prohlášení jsou důležitá. A význam toho slova prohlásit je oznámit něco veřejně nebo oficiálně, zvláštně něco pozitivního. Takže úkol té starší generace je, aby oznamovali těm dalším generacím pozitivní věc toho, že Bůh je dobrý, že Bůh je mocný, že Pán Ježíš Kristus je miluje. Že já vás si pozbudit starší generace, nevzdávejte se sdílet evangelium těm mladým a těm lidem kolem sebe. Necítíte se vytlačení. A naopak všichni mladé chci pozbudit, abyste se naučili naslouchat těm, kteří šli před vámi, abyste se naučili je respektovat, abyste jim dali ten respekt, kterým opravdu náleží. Samozřejmě, že ve správně ustanovený čas by mělo dojít k předání toho pomyslného štafetového kolíku další generaci. Řekli jsme si, že takové to divné předání, kdy 40-letý pastor předává štafetový kolík 18-letému mladíkovi, to je divné. Proč by měl 40-letý pastor předávat, jako on už se skončil, on už se v tom věku jít do důchodu? Ne. Prostě samozřejmě člověk by měl ale umět rozpoznat, kdy jeho čas se naplnil. Já jsem naopak viděl mnoho lidí, kterým bylo 99 let, nebo 95 let, 87. A Bůh jim ženej. Oni vykonali úžasné věci a my se můžeme od nich naučit spoustu dobrých věcí. Ale viděl jsem prostě takovou tu neochotu skončit, neochotu předat ty pozice, neochotu předat třeba ty pastorské pozice nebo v různých misijních organizacích těm dalším generacím. A je důležité, aby člověk dokázal rozpoznat, když už prostě fyzicky nemůže, když už prostě na to nestačí a umět prostě ve správný čas postupně třeba pomalu předávat tu službu, tu zodpovědnost tomu dalšímu člověku, umět prostě rozpoznat ten správný čas a odejít prostě ve správný čas do ústraní někam a můžeš třeba pokračovat sloužit lidem, ale už třeba nemůžeš v té aktivitě, v té výkonnosti, v které jsi byl předtím. A to je taky důležité, aby lidi dokázali rozpoznat. Takže o čem tady mluvím, je vlastně předání vlivu a pozice z jedné generace na druhou. Můžeme třeba vidět příběh Mojžíše a Josueho. V Numeri 27 budu číst od verše 15 do verše 23. Mojžíš Hospodinu odpověděl: O Hospodine, Bože duchů veškerého tvorstva, opatři této obci někoho, kdo by před nimi vycházel i vcházel, kdo by je vyváděl i uváděl, aby Hospodinova obec nebyla jako ovce bez pastýře. Hospodin Mojžíšovi řekl: Josue, syn Nunův, je muž, ve kterém přebývá Bůh, přebývá duch. Vezmi jej k sobě a vlož na něj ruku. Postav jej před kněze Eleazara a před očima celé obce mu dej pověření. Předej mu svou důstojnost, aby jej celá izraelská obec poslouchala, ať se postaví před kněze Eleazara. Ten se za něj bude dotazovat na Hospodinova rozhodnutí pomocí Urim. Na jeho rozkaz budou vycházet a na jeho rozkaz budou vcházet. On a s ním všichni synové Izraele, totiž celá obec. Mojžíš tedy učinil, jak mu Hospodin přikázal, vzal Josua, postavil ho před kněze Eleazara, před celou obec, vložil na něj ruce a dal mu pověření, jak o tom Hospodin promluvil skrze Mojžíše. Takže tady my vidíme v tomhle příběhu Mojžíše a Josueho, že vlastně on se tady Mojžíš modlí a říká: Pane, koho chceš, abych určil za vůdce, kdo je povede do bitvy, kdo bude vůdcem, kdo je povede, kdo jim určí směr. A on tady říká, je důležité, aby Hospodinova obec nebyla jako ovce bez pastýře.
A Bůh Mojžíšovi ukazuje Josueho. A říká mu, v něm přebývá duch Boží. Předej mu tu autoritu, předej mu tu pozici, předej mu ten úřad, předej mu svou důstojnost, verš 20 říká. A je důležité, abys to udělal, ještě dokud seš tady s náma, aby tě viděli vedle něj a jeho vedle tebe, aby získal ten respekt a tu úctu, kterou máš ty, aby získali i on, aby to bylo pro něj jednodušší potom prostě být vůdcem v Izraeli. Takže on tady vlastně Bůh ukazuje na tom příběhu, že vlastně je důležitý v určitý čas předat tu pozici, tu autoritu, tu zodpovědnost další generaci, ale je tam v tom určitá moudrost to udělat za toho času, kdy ještě ten člověk z té starší generace předtím, než předá tu pozici, tam má třeba rok, dva toho, kterému bude předávat tu pozici, aby se ten člověk mohl učit od něj, to je jedna věc, a druhá věc, aby získal určitým způsobem respekt, který má ten, který mu předává ten úřad. Můžeme vidět příběh Eliáše a Elíši, 2. královská 2, od verše 5 do verše 14. Proročtí úředníci z Jericha přišli za Elíšou a řekli mu, víš, že Hospodin ti dnes vezme tvého pána? Jinými slovy, dneska bude Eliáš vzatý k pánovi Bohu, bude vzatý do nebe. Já vím, mlčte, odpověděl Elíša. Potom mu Eliáš řekl, zůstaň tu, Hospodin mě posílá k Jordánu. On ale odpověděl, jakože je živ Hospodin, živ si ty, neopustím tě. A tak šli dál spolu. 50 prorockých učedníků šlo za nimi, zastavili se opodál na dohled od místa, kde se u Jordánu zastavili ti dva. Eliáš vzal svůj plášť, svinul ho a udeřil jim do vody. Ta se rozestoupila a oba přešli po suchu na druhou stranu. Když přešli, Eliáš Elíšu vyzval, řekni, co pro tebe mám udělat, než budu od tebe vzat. Prosím, ať mi připadnou dva díly tvého ducha. Odpověděl Elíša, žádáš o nelehkou věc, řekl mu Eliáš. Pokud ale uvidíš, jak jsem od tebe vzat, tvá žádost se splní, pokud ne, nesplní se. Šli tedy spolu dál a rozmlouvali, když v tom je náhle rozděl ohnivý vůz s ohnivými koni. Eliáš ve vichru vystoupil do nebe. Když to Elíša uviděl, vykřikl, o čemu, jízd do Izraelská. A víckrát už ho neviděl. Eliša vzal své roucho a roztrhl je na dva kusy. Pak zvedl plášť, který spadl z Eliáše a šel zpátky. Když stanul na břehu Jordánu, vzal Eliášův plášť a udeřil jim do vody, kde je Hospodin Bůh. Takže Eliša chce mít ještě to dvojité pomazání, to dvojité boží moc, která působila skrze Eliáše. A když Eliáš odchází, tak Elíša získává ten jeho plášť, takový jakoby pomyslný prorocký plášť, který přechází z Eliáše, to předání toho štafetového kolíku, ta prorocká služba, která přešla z Eliáše na Elíšu. Takže znovu tady vidíme, že tady došlo k určitému přechodu, předání, takže viděli jsme Mojžíše Josueho a teďka vidíme vlastně Eliáše, který předává vlastně tu svoji službu, nebo Bůh sám vlastně to předává Elíšovi. Můžeme vidět to předání také na příběhu Pavla a Timotea. 2. Timoteus 1, 1 až 2. Pavel z Boží vůle a apoštol Krista Ježíše, poslaný zvěstovat život, zaslíbený v Kristu Ježíši milovanému synu Timoteovi. Milost, milosrdenství a pokoj od Boha Otce, od Krista Ježíše našeho Pána. Všimněte si, Pavel tady nazývá Timotea svým synem. Timoteus není jeho fyzický syn, Timoteus je jeho duchovní syn. A Pavel vlastně o sobě říká, že on je jeho duchovní otec. O tom jsme tady mluvili předtím. Jak je důležité, aby jsme byli duchovní otcové a také, aby jsme měli duchovní otce. Duchovní otcovství a duchovní synovství je biblický koncept, biblický model, biblický princip a je důležitý. A my ho potřebujeme dnes v církvi, aby tento koncept byl obnovený. Právě tím, jak se pořád mluvilo o tom, že mladá generace nepotřebuje tu starou, tak tento model byl zničen. Byl zničen nepřítelem, ďáblem, který si právě nepřeje, aby tento model fungoval v církvi. Nedovolme tomu, aby nepřítel rozdělil a oddělil generace od sebe a aby zničil biblické modely a principy, které jsou ustanovené v Božím slově. Potom dál v 2. Timoteu 3. kapitole od verše 10 do verše 14. Teďka tady vlastně říká Pavel, ty jsi však osvojil mé učení, říká Timoteovi, můj způsob života, můj záměr, mou víru, trpělivost, lásku a vytrvalost.
Poznal jsi pronásledování a utrpení, která mě potkala v Antiochii, v Ikoniu a v Listře. Jaká pronásledování jsem přestál, Pán mě ale ze všech vysvobodil. Právě tak budou pronásledováni všichni, kdo chtějí žít zbožně v Kristu Ježíši. Se zlými lidmi a šarlatány to bude stále horší. Budou svádět druhé, sami svedeni. Ty však zůstávej v tom, čemu se naučil. Víš, že je to pravda, neboť víš, od koho se to naučil, nebo od koho se učil. Takže tady apoštol Pavel mluví k svému duchovnímu synovi Timoteovi a říká mu, ty jsi osvojil mé učení, můj způsob života, můj záměr, mou víru. Takže mladý člověk, poslouchejte dobře, mladý člověk Timoteus, mladý učedník, se učil od staršího bratra Pavla. A co se učil? Učil se od něj o jeho způsobu života, o tom, jakým způsobem žil, jakou měl víru, jak byl trpělivý, jak chodil v lásce a vytrvalosti. A také se učil o pronásledování. A Pavel mu říká, v tom, co jsi se naučil ode mě, zůstávej. Takže ten princip učit se, mladý člověk, který se učí od toho staršího, je důležitý. Mladí lidé potřebují se učit od starších duchovních otců. Jak chodit vírou, jak se modlit, jak kázat evangelium, jak žít v tomto světě, jak studovat Boží slovo. To je důležitý princip. Takže tady vidíme život Mojžíše a Josuého, Eliáše, Elíši a Pavla a Timote. A dneska to je na nás. Každý z nás můžeme začít psát svůj vlastní příběh a ta zodpovědnost dnes je na nás. Takže o čem je služba? Služba Pánu v podstatě je o duchovním otcovství a o duchovním synovství. Jsem někomu synem duchovním a mám svoje duchovní děti jako duchovní otec. O tom je služba. Takže bratři a sestry, staňme se duchovními rodiči lidem kolem nás. Teenageři, mladí lidé dnes všude po celém světě jsou si mnohem blíže se svými stejně starými vrstevníky, kteří žijí po celém světě, jsou si blíže s těmito vrstevníky mentálně, technologicky a mnoha dalších věcech, jsou si blíže více než se svými vlastními rodiči nebo prarodiči. Dám vám příklad. Mladík, třeba 18-letý nebo 17-letý z Liverpoolu nebo z Prahy, si je mnohem blíže s mladíkem nebo s mladou ženou, rozumí si s nima více, s mladíkem z Dallasu nebo z Tokia, než se svým vlastním dědou nebo se svojí vlastní babičkou. Je tady prostě taková ta technologická propast, taková ta generační propast. A vím, že jsou výjimky, že mnoho mladých lidí miluje být kolem svých prarodičů. Viděl jsem takové výjimky a je to velmi hřejivé u srdce. Mnoho mladých lidí je se svými rodiči, prarodiči, dělají věci společně. Sláva Pánu za to. Je tam ukázaný to, že v těch rodinách se podařilo vybudovat v těch mladých lidech respekt vůči těm starším generacím. Já jsem třeba tohle viděl v Asii, když jsem byl, že tam je velký respekt od těch mladých lidí k těm starším lidem. A je to něco velmi, velmi povzbudivého vidět. A je důležité, aby jsme to měli v církvi a pokud to zmizelo, aby jsme to obnovili, aby jsme na tom pracovali. Já věřím, že Boží vůle je, aby když přijdeme do sboru, aby tam byly zastoupeny všechny generace. A aby všechny generace měly určitý vliv. Aby všechny generace měly určitý prostor. Zdravá církev, zdravý místní sbor je sbor, kde se všichni mohou zapojit. Kde všichni mají hlas. Muži, ženy, mladí, staří, v produktivním věku. Chudí, bohatí, vzdělaní, nevzdělaní. Nesmíme dovolit nepříteli, aby přineslo rozdělení v jakékoliv oblasti. Pamatujte si, co jsem řekl v jiné lekci předtím, když jsem mluvil o jednotě, že kdekoliv působí rozdělení v jakékoliv oblasti, tam je velmi jasná aktivita nepřítele. Jedno z men, ďábla, diabolos, je rozdělovač, ten, který rozděluje. A on přináší právě rozdělení i mezi generace, mezigenerační rozdělení. Boží vůle je, aby všechny generace spolu pracovaly v jednotě. Tam, kde se káže, mluví proti ostatním generacím, kde se zesměšňuje vliv ostatních generací, tak tam je zřejmá aktivita nepřítele.
tam je zřejmý nezdravý vliv ve vyučování, který nepřichází z Božího slova, ale právě je ovlivněný světem, je ovlivněný nepřítelem, který se snaží rozdělit generace. Takže jak dokážeme rozlišit aktivitu nepřítele? Když někdo někde mluví proti nějaké generaci a bagatelizuje jejich vliv, zesměšňuje je a říká, my nepotřebujeme tady ty lidi. My si to uděláme sami, my to víme lépe než ostatní. Je tam určité pohrdání. A je důležité, aby církve a skupiny křesťanské z toho činili pokání. Já jsem viděl na mnoha různých místech, kde veškerá investice, všechno se děje jenom směrem k mladým lidem. A to je špatně. Já nevěřím, že tohle to je model církve, kterou bychom měli budovat. To jenom proto, že někdo někde tady na západě, víte, já žiju na západě a často cestujeme tady do Spojených států, do různých zemí, jenom proto, že oni tam mají takový model, neznamená, že bychom ho měli následovat, takový model, protože já věřím, že jejich model není ten správný biblický model a naopak žijeme v době, kdy Bůh bude obnovovat svoji církev a bude ji vracet do písma a bude nám ukazovat správné a zdravé biblické modely. Takže nepřijmejte všechno, co přichází ze západu, jako něco, co byste měli vyustanovovat, protože je spousta věcí, které jsou v kultuře na západě, které nejsou biblická kultura, které nemají nic společného s Biblií. Je to kultura člověka a není to něco, co bychom měli následovat. Takže Boží vůle je, aby všechny generace pracovaly spolu v jednotě. A ne naopak, aby stály jedna proti druhé. Ten, který rozděluje generace a přináší rozdělení, je Satan, je nepřítel. Takže tam, kde my vidíme, že dochází k tomu rozdělení těch generací nebo mluvení proti jiným generacím, tam je velmi zřejmá aktivita nepřítele. A je tam taky vliv, nezdravý vliv z lidských kultur, kterými by se církev neměla řídit. Svět by neměl mít vliv na církev. Naopak, církev, boží lid, by měl ovlivňovat svět kolem nás. Věřím, že na to mi dáte mnoho z vás amen. Bůh pracuje skrze každou generaci rozdílně. Efeským 3, 1 až 5. Proto jsem já, Pavel, vězněm Krista Ježíše, pro vás pohany. Jistě jste už slyšeli o milosti, kterou mi Bůh podle svého plánu svěřil pro vás, když mi skrze zjevení dal poznat tajemství, o nějž jsem se už krátce zmínil dříve. Během čtení budete sami moci poznat, jak rozumím Kristovu tajemství, které Bůh v předchozích dobách lidem neodhalil, ale nyní je skrze ducha zjevil svým svatým apoštolům a prorokům. A ten anglický překlad toho verše 5 říká, že Bůh nezjevil těm předchozím generacím, ale teď skrze svého ducha to zjevil svým svatým apoštolům a prorokům. Takže každá generace má jiný úkol, každá generace zažívá zjevení božích tajemství. A tady vlastně se říká, apoštol tady Pavel říká v Efeským, že jsou určité věci, které nebyly zjevené těm předešlým generacím, ale nyní jsou zjevené apoštolům. Oni je pochopí, jim budou zjevené. Stejně tak to je pro nás v dnešní generaci. Nám budou určité věci zjevené, které nebyly zjevené těm předešlým generacím. A my budeme rozumět, protože jsme obklopeni těmi technologiemi, a když oni viděli v těch prorockých slovech ty technologie, tak jim nerozuměli, protože oni vlastně nežili v té době, nevěděli, co vidí, co mají před očima. A nám se ty prorocká slova otvírají před očima. A my tomu rozumíme. My vidíme přesně, v jaké době se nacházíme. A dokážeme to rozpoznat. Ježíš také mluví o budoucích generacích. V Markovi 13:30. Amen, říkám vám, že toto pokolení nepomine, než se to všechno stane. V angličtině zase říkám vám pravdu, tato generace nepomine, než se stane všechno před jejich očima. Takže tady vlastně mluví, že ta generace těch lidí, která je teď tam, tak uvidí naplnění mnoha věcí. A zase to je stejný princip toho, že ty předešlé generace viděli naplnění jiných věcí a měli jiné porozumění o prorockých slovech. Jednoho dne budou všechny generace plně a konečně sjednoceni na věčnosti, pro věčnost. To je boží plán pro všechny generace. Židům 11, 32, verš 40, 32 a 40. A ty klíčové verše jsou tam 39 a 40, ale já to přečtu celé v kontextu. Takže Židům 11, 32. Mám pokračovat ještě dál? Není dost času, abych vyprávěl o Gedeonovi, Barákovi,
Samsonovi, Jiftachovi, Davidovi, Samuelovi a prorocích? Ti skrze víru dobývali království, konali spravedlnost, docházeli zaslíbení, zavírali tlamy lvům, přemáhali žár ohně, unikali ostří meče, bývali posilněni v slabosti, stávali se silnými v boji a obraceli na útěk vojska cizinců. Ženám se jejich mrtví vraceli vzkříšení. Jiní šli na mučidla, když odmítli propuštění, aby dosáhli něčeho lepšího. Vzkříšení. Další zakoušeli výsměch a bičování a také okovy a vězení. Bývali kamenováni, řezáni pilou, zabijeni mečem, chodili v ovčích kozlých kůžích, strádající, pronásledování a trpící. Svět jich nebyl hoden. Bloudili po pustinách a horách, po jeskyních a zemských roklinách. Ti všichni díky víře došli u Boha uznání. Přesto však nedosáhli zaslíbení. Neboť Bůh zamýšlel něco lepšího pro nás. Proto neměli dojít k síli bez nás. Takže zase v angličtině se tady říká, že oni nedosáhli všech těch zaslíbení, které byly dané Bohem, že oni neměli dosáhnout té dokonalosti bez nás. Jinými slovy, my všichni jedno dne vejdeme do plnosti naplnění a dokonalosti všech těch zaslíbení božích společně. My v podstatě budeme, jako kdyby ty generace čekají jedna na druhou a pak společně se sejdou a budou společně oslavovat naplnění všech těch božích zaslíbení. Takže je to úžasný, že jedno dne Bůh nás spojí všechny. A co se mi tady líbí na tom Židům 11, že tady apoštol, který napsal tento list, velmi, velmi důsledně vyjmenovává všechny ty předešlé hrdiny. Všimněte si ten důraz, který oni měli. Oni si vážili každého člověka, který šel před nimi. Oni nepohrdali těma lidma, oni si neříkali, my jsme tady dnes teďka my to všechno víme nejlépe. My nepotřebujeme vůbec se starat o ty, co byli před náma, o ty starší. Oni tady měli obrovský respekt vůči Davidovi a Samsonovi a Gedeonovi a Deboře. A mluví tady o nich s velkým respektem a říká, jak je to důležité, aby jsme si uvědomili, že před náma šli ti silní mužové ženy, ti svědci víry. Takže vidíte, ta Bible sama tady dává velký důraz na ty předešlé generace. A měli bychom jim dát respekt. A to, že dneska v církvi je jako to pohrdací vyučování, pohrdání těma staršíma generacema, to nemá s Božím slovem absolutně nic společného. To je infiltrace světa a je to smutné, že to říkám, ale je to infiltrace nepřítele v Božím lidu. A my potřebujeme se postavit proti tomu. My potřebujeme to pojmenovat pravým jménem. My potřebujeme mluvit o těch věcech otevřeně, nebojácně. My potřebujeme se stát vůdcema, které nás Bůh nás povolal, aby jsme mluvili o těch věcech. Takové, jaké jsou, aby jsme je vynesli do světla. A řekli, tohle je problém, s tímhle potřebujeme jednat. Takže jak tedy můžeme zasáhnout všechny generace pro Krista? Jak můžeme způsobit, že ty generace budou spolupracovat? Víte, já tady teďka nenabízím, že mám řešení, protože to řešení je mnohem větší a komplexní a myslím si, že každý z vás můžete prostě si přijít se svým vlastním plánem, se svýma vlastníma zjeveníma. Máte každý v tom jinou zkušenost, jiný úhel pohledu. Já vám tady nabízím svůj omezený úhel pohledu a nemám ambici vám tady říct, teďka tady vyřešíme prostě to, ten problém to, že všechny ty generace jsou rozdělené a že nespolupracuje jeden s druhým. To ne. Ale je to něco, s čím má církev veliký problém. A můžu vám říct, že téměř všichni pastoři tady v Anglii, s kterýma se bavím o tomhletom předmětu, tak říkají, ano, tohleto je jeden z největších problémů církve. Jsou buď staré společenství, staré církve, sbory, kde jsou sami starší lidé a mladí od nich odchází a odchází do sboru, kde jsou sami zase mladí lidé a dochází k tomu, že máme sbory, kde jsou jenom třeba 20-letí, 30-letí lidé s moderní hudbou, pak máme jenom starší sbory, kde jsou jenom starší lidi, kde mají prostě starší hudbu a vlastně je tady obrovský, jakoby obrovská propast a rozdělení věkový v těch generacích. A je tady jasně vidět, že ty generace spolu nepracují. A víte, my nemůžeme jenom mít hezkou hudbu jako mladí, úžasnou hudbu, úžasná chvála. Já miluju mladou chválu, abyste mě nepochopili špatně.
A miluju stát někde ve velkém davu mladých lidí, když tam uctívají. Ale my nemůžeme jenom prostě se obklopit s lidma, kteří myslí stejně jako my, chovají se stejně jako my, oblékají se stejně jako my. My potřebujeme lidi, kteří mají jiné myšlení, přichází z jiné generace. A potřebujeme být naopak vyzvání jejich úhlem pohledu, jejich moudrosti. A další věc, Bůh chce, aby všichni byli spaseni, aby všichni došli pokání. Takže mladí, proč třeba nejdete do domovů důchodců, až skončí tady ta koronavirová krize? Pokud skončí, já nevím, jestli do té doby si nás pán veme do nebe, ale pokud máme ještě pár let před námi, tak vás chci vyzvat. Vemte si svoje týmy chvál, které máte na konferencích, a začněte zasahovat starší lidi. My jsme taky jako mladí, když jsem byl na biblické škole, chodili do domovů důchodců a dělali programy pro starší lidi a kázali evangelium. A Bůh nám dal velké břemeno za starší lidi, protože to nikdo nedělal, nikdo nechodil mezi ty starý lidi. Já to chápu, že tam není taková ta sláva těch velkých shromáždění, kdy děláte videoklipy a máte prostě to na YouTube. Ale víte co? My sloužíme Bohu a my budeme mít odplatu od něj a jediné, co si do nebe můžeme vzít, jsou lidské duše. A když jdete do domova důchodců a kážete tam evangelium a obrátí se tam prostě 20-30 lidí najednou, tak to je obrovská sklizeň duší. Možná, že nepřijdu k vám do sboru, možná, že nebudete moct natočit krásný video o tom, abyste pak ukázali všem, jaký děláte akce, ale ti lidé budou zachráněni pro Boží království. A o tom to je. Že si bereme ty duše sebou do Božího království. To je ve finále to jediné, co si z tohoto světa odneseme. Takže come on, pojďme církev, pojďme mladí, pojďme začít přemýšlet trošku víc jakoby z boxu ven, z krabice. Nedělejme jenom shromáždění pro naše vrstevníky, zasáhneme všechny generace. A naopak bych chtěl vyzvat starší lidi, aby neříkali, my teďka nerozumíme těm mobilům a oni jsou na těch počítačích. A ne, tak se prostě k ním přibližte, k těm mladým. Začněte se učit o těch věcech. Máte spoustu času, začněte se v tom vzdělávat. Vyviňte trošku snahu a snažte se přiblížit jeden druhému. Takže jak můžeme tedy zasáhnout všechny generace pro Krista? A zase já přináším takový nějaký pohled, který vidím z Božího slova. A to první, co tady vnímám, je, že potřebujeme změnit způsob našeho myšlení. Všichni potřebujeme změnit způsob našeho myšlení. Mladí vůči starým, starší vůči mladým, produktivní generace vůči všem ostatním kolem nich. Římanům 12, 1 a 2 říká, pro boží milosrdenství vás vyzývám. Takže já vás chci taky vyzvat dneska, v tomhle videu. Bratři, abyste vydávali své životy Bohu jako živou, svatou a příjemnou oběť. A to bude vaše pravá bohoslužba. Nenechte se formovat tímto světem, raději se nechte proměňovat obnovou své mysli, abyste dokázali poznat, co je Boží vůle, co je dobré, náležité, dokonalé. Takže co tady on říká? On je tady zaprvé vyzývá a říká, aby jsme vydali svůj život jako oběť. Takže určitým způsobem jít strávit čas s lidma z jiné generace, možná i s lidma, který třeba s kterýma si myslíme, že si nerozumíme navzájem, to vyžaduje určitou oběť. Ale víte co? Křesťanství je o obětech. Křesťanství není jenom lážo plážo, že si užíváme a máme zábavu. Křesťanství někdy potřebujeme udělat oběť, potřebujeme dělat věci, kde prostě potřebujeme zemřít sami sobě a být tam pro druhý lidi. Není to jenom o tobě, není to jenom prostě o tom, jak my se cítíme. A potřebujeme být trošku méně soběstřední. Jestli to máš problém se soběstředností, egoismem, potřebuješ z toho činit pokání. A on tady říká, nenechte se formovat tímto světem. To je přesně to, o čem tady celou dobu mluvíme. Že tento svět říká, že prostě dnešní čas ten je jenom prostě mladých, pro mladý lidi. Ne, to je špatně. Tohle to je, co říká svět. My se nemáme formovat světem. My víme, že Bible říká, že Bůh chce, aby všechny generace pracovaly spolu. Aby mladí se učili od starších. Aby starší pomáhali mladým. Aby všichni pracovali společně. Takže tady vidíme úplně jiný model. Biblický model je úplně jiný od toho modela tohohle světa, který uctívá mládí, který uctívá produktivitu, který uctívá prostě určitou aktivitu, dynamiku. Bůh miluje každého člověka. Nezapomeňte na to.
A říká tady, raději se nechte proměňovat obnovou své mysli. Takže pokud si v tom měl špatné myšlení doteď a myslel si špatně o těch generacích a pohrdal si jinýma generacema a jejich zkušeností a jejich názorem, tak potřebuješ proměnit své myšlení, potřebuješ činit pokání, potřebuješ jít na kolena a říct, pane, odpusť mi, pane, pomoz mi, ať jsem otevřený všem lidem kolem mě, pomoz mi, nauč mě spolupracovat se všema lidmi, nauč mě zahrnout všechny lidi. Za druhé, potřebujeme být svobodní od toho, jak jsme byli vychováni. Potřebujeme být svobodní od špatných zvyků, od zlozvyků, od nezdravého myšlení, od nezdravých tradic a hodnot. Pojďme se podívat do Skutků 10. kapitoly. Budu číst od verše 9 do verše 14. Tady mluvíme o apoštolovi Petrovi. Druhého dne, zatímco se cestou blížili k městu, Petr vystoupil na plochou střechu domu, aby se modlil. Okolo poledne dostal hlad a chtěl jíst. Než mu však připravili jídlo, upadl do vytržení. Uviděl otevřené nebe a něco jako velikou plachtu, jak se za čtyři cípy spouští na zem. V ní byla všemožná čtvernohá polní zvířata i šelmy, plazy a ptáci. V tom k němu zazněl hlas, vstaň Petře, zabíjej a jes. Petr odpověděl, to ne, pane. Nikdy jsem přece nejedl nic nečistého nebo poskvrněného. Takže tady my vidíme, že Petr se modlí, postí a Bůh mu dává vizi, vidění. A v té vizi jsou mu zjevena veškerá nečistá zvířata a Bůh mu říká, zabije a jest. Ten, kdo k němu mluví, je sám Bůh. A Petr říká, to ne, pane. On odporuje, on říká, ne. On se příčí Boží vůli. On říká, nikdy jsem to přece ještě neudělal. Takže Petrova odpověď byla, ne, pane, ale pane. Nikdy jsem nic takového nejedl. Petr váhal. Proč váhal? Protože ještě jsme to takto předtím nikdy nedělali. On oponoval pánu ze své tradice a zvyku. On měl prostě to myšlení nějak nastavené, ustanovené, ovlivněné lidma kolem něj. A teďka Bůh sám k němu mluví a on odporuje Bohu. A ten odpor vychází z toho, jak on přemýšlí, z toho, jak je vychovaný, z toho, jak je formovaný těma lidma kolem. On neřekl, pane, počkej, ta zvířata, o kterých mluvíš, jsou pro nás zakázaná k jídlu. On znal zákon a písmo, to ale nebylo to, co řekl. Jeho postoj byl, ještě jsem nikdy předtím to nejedl. Nikdy jsem to neudělal předtím. To, co po mně žádá, jsem ještě předtím nikdy neudělal. Toto je něco nové, neznámé. My se přece bojíme nových věcí, neznámých věcí. Ne. Naopak, víra se nebojí. Víra je plná prostě důvěry v Boha. Víra je aktivní, víra zabírá. Neboj se prostě ve víře prostě vstupovat do věcí. Bůh nám nedal ducha strachu, ale ducha víry, ducha synovství, který volá Abba, Otče. Petr říkal něco, co nekoresponduje s tím, jak jsem byl vychován. Nekoresponduje to s tím, jak lidé kolem mě žijí a přemýšlí. A to je ten problém, že mnoho lidí soudí, jak by měli žít, i jako věřící, podle druhých lidí. A to je nebezpečné. My bychom si neměli brát standardy pro náš život podle druhých lidí. Měli bychom si brát standardy z Božího slova. Měli bychom naslouchat Bohu. Měli bychom poslouchat Boha. Měli bychom být poslušní Bohu. A měli bychom se učit od něj. A ne si brát standardy podle lidí kolem nás. Jestli všichni kolem nás pohrdají staršíma lidma, tak já taky budu pohrdat. Tohle je úplně v rozporu s Božím slovem. Takže vidíš, tady apoštol Petr měl stejný problém, který mají mnozí lidé. Byl ovlivněný tou kulturou, byl ovlivněný těma lidma, byl ovlivněný tím chováním a jeho myšlení bylo formováno tím sociálním prostředí, v kterém se nacházel. Skutky 10, 15, 16, ale hlas k němu promluvil znovu. Bůh mu nedal pokoj, sláva pánu, já jsem vděčný za to, že Bůh se nikdy nevzdává, že se nevzdal. A říká, co Bůh očistil, neměj za nečisté. Opakovalo se to třikrát, než byla plachta vytažena zpátky do nebe. Takže Bůh v podstatě Petrovi řekl, kdo si myslíš, že jsi, aby si se mnou takto mluvil? Já jsem Bůh s velkým B. Stvořitel nebe a země. Já jsem stvořil tebe, Petře. Já jsem poslal svého syna, aby zemřel za tebe, Petře, na kříži. Já jsem Bůh, který činí zákony.
Ano, já jsem předtím ustanovil něco. Tak teď jsem to zrušil. Když ti dám něco, aby si to jedl, tak to v poslušnosti mému příkazu musíš jíst. Petr s pánem zápasil třikrát. Nechci to takto dělat. Ještě jsem to takto nikdy nedělal. A my tady vidíme, jak tady prostě ještě ten starý člověk vykukoval zpoza Petra. I když Petr byl prostě už naplněný duchem, byl prostě mocný boží služebník, přesto tam byly nějaké oblasti v jeho životě, s kterými ještě pán potřeboval jednat. A možná je to taky s tebou, že jsou oblasti v tom životě, kde máš možná nezdravý základ, možná, že jsi prostě byl vyučovaný věci, které nejsou biblické. Možná jsi byl ovlivněný svýma přáteli, přátelema, svýma lidma kolem sebe. Tak já ti chci vyzvat. Potřebuješ zaútočit na ten nezdravý, nesprávný systém hodnot, který ti byl daný lidma. Potřebuješ si stáhnout ten nový software, potřebuješ vymazat ten nezdravý software, který nebyl daný Bohem. Vymaž ho, dej delete, zmačkni delete na klávesnici a dovol Bohu, aby stáhl do tvého života, do tvé mysli, ten nový software, kdy Boží slovo ti říká, neboj se dělat věci, které jsi předtím ještě nedělal. Neboj se vstupovat do nových věcí. Nepřemýšlej a nežij tak, jak přemýšlí lidi kolem tebe. Nekopíruj bezbožnou kulturu, nekopíruj ani kulturu ve sborech božích, která není biblická. A naopak, řiď se Božím slovem. Takže Bůh Petrovi řekl, Petře, musíš změnit způsob svého myšlení. A nejenom, že musíš změnit způsob svého myšlení, musíš začít jednat na základě té změny. Takže změna myšlení a akce, začít jednat. A za třetí, musíme být ochotni vstoupit do světa lidí kolem nás. Těch, kteří jsou odlišní. A možná i těch, kteří jsou z jiné generace. Neboj se vstoupit do světa těch, kteří jsou z jiné generace. Starší, nebojte se vstoupit do života mladých lidí. A učte se od nich a komunikujte s nima a naslouchejte jim a zajímejte se o stejné věci, které oni dělají. Pozor, nemluvím o tom, že děláme kompromis s hříchem, o tom vůbec nemluvím. Ale ukážeme zájem jeden druhému, začneme se upřímně zajímat jeden od druhého. Takže vstupme, buďme ochotni vstoupit do světa lidí kolem nás, z rozdílných generací, abychom poznali způsob, kterým přemýšlí, abychom se naučili nějaké nové věci. A tady nás apoštol Pavel vyzývá v 1. Korintským 9. kapitole. Tohle je mocná část 1. Korintským 9. A tady se přesně mluví o tom, o čem tady teďka celou dobu mluvím. 1. Korintským 9, 19 až 23. Ode všech jsem svobodný, ale všem jsem se vydal jako otrok, abych co nejvíce získal. Pro Židy jsem jako Žid, abych získal Židy. Pro lidi pod zákonem jsem jako pod zákonem, abych získal ty, kdo jsou pod zákonem. Sám ovšem pod zákonem nejsem. Pro lidi bez zákona jsem jako bez zákona, abych získal ty, kdo jsou bez zákona. Sám ovšem nejsem bez Božího zákona, podléhám zákonu Kristovu. Pro slabé jsem slabý, abych získal slabé. Pro všechny jsem vším, abych jakýmkoliv způsobem aspoň některé zachránil. A to všechno dělám kvůli evangelium, abych na něm získal svůj podíl. A já tady ještě přečtu NLT, anglický překlad, New Living Translation a Message, a budu vám to nějak parafrázovaně překládat a pak se vrátíme k tomu textu a nějaký věci vám k tomu řeknu. Takže ta anglická Bible ve verši 22, on tady říká, že já chci přinést Krista slabým, a tak jsem ochotný stát se slabým. Snažím se najít to, co nás spojuje, tu půdu společnou, s každým, poslouchejte dobře, s každým, to znamená i se starými, i s mladými, nejen s mladými, nejen se starými, nejenom s lidma v mém věku, nejenom s lidma, kteří mají stejné myšlení jako já, nebo jsou ze stejné třídy jako já. Dělám ve verši 23 cokoliv, dělám cokoliv, everything, abych rozšířil dobrou zprávu a sdílel požehnání, které pramení z dobré zprávy. A potom ta Bible Message, ta zpráva, tak tady on říká doslova, že já jsem vešel do jejich světa, do světa těch jiných lidí. V tomhle případě mluvíme o generacích, takže já jsem vešel do světa té jiné generace
starší generace nebo mladší generace nebo prostě jiné generace, abych zažil věci z jejich úhlu pohledu. Abych viděl, jak oni přemýšlí, abych slyšel, jak se cítí, abych je poznal. Aby mi to otevřelo vlastně cestu, abych s nima mohl komunikovat. A on tady říká, já jsem se stal čímkoliv, komukoliv, abych je mohl navést na správnou cestu, aby oni poznali Boha Stvořitele. A udělal jsem to pro to poselství a jenom jsem o tom nemluvil, ale byl jsem v tom zapojený. Takže to je message. A teďka, když půjdeme zpátky do té české Bible, tak on tady říká, že je od všech svobodný, ale že všem se vydal jako otrok, aby jich co nejvíce získal. Takže naše touha by neměla být zasáhnout lidi, kteří jsou stejní jako já, kteří jsou stejně staří jako já, kteří přemýšlí stejně jako já. Ne, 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 ne. Tady říká apoštol Pavel, jeho touha je, aby získal co nejvíce lidí pro evangelium. Co nejvíce lidí. On se tady nezaměřuje na jednu skupinu. Tady říká, já jsem všem vším. Starým jsem starý, mladým jsem mladý, chytrým jsem chytrý, vzdělaným jsem vzdělaný, nevzdělaný jsem nevzdělaný, Řekům jsem Řek, Židům jsem Žid, těm, kteří jsou pod zákonem, jsem s nima pod zákonem. Ale on tady říká, nikdy bych nesešel z té cesty čistoty v Kristu. Pozor. Takže my, když vstupujeme do toho světa těch lidí, my nežijeme jako stejně jako oni, my se nenecháme ovlivnit jima, my tam naopak přinášíme evangelium. My nevstupujeme do toho hříšního životního stylu, my se nenecháváme tím ovlivnit. O tom nemluvím tady. Mluvím tady o tom, aby jsme si prostě sedli a začali naslouchat jeden druhému. Všimli jste si, že generace mezi sebou přestaly naslouchat jeden druhému? Že došlo k určitému uzavření. Starší lidi se trošku cítí zahořklí, že mladí lidi je neposlouchají, že nerozumí, že jim opovrhují. Mladí lidi zase si myslí, že jim starší lidi nemají co dát. Pak zase jsou tam mezi nimi ty generace, které tak jako prostě se pohybují mezi. A on tady říká, pro slabé jsem slabý, abych získal slabé. A tohle se mi líbí. Pro všechny jsem vším. Takže tohle je Bible, tohle je Boží slovo. My potřebujeme obnovit své myšlení Božím slovem. Není důležitý, co říká nějaký kazatel, pokud je to v rozporu s Božím slovem. Ano, je důležitý poslouchat kazatele, pokud kážou slovo, ale pokud jenom kážou svoje názory, pokud jenom jedou někam do Spojených států a tam jsou, okoukají něco, jak tam dělají velký církve na západě a pak to přivezou do Čech a tu filozofii těch velkých sborů se snaží protlačit do těch českých církví nebo slovenských církví a nejsou vlastně pro všechny vším, tak já radši budu naslouchat Božímu slovu a těm kazatelům, který přináší Boží slovo. On tady říká, pro všechny jsem vším, abych jakýmkoliv způsobem některé zachránil. A to všechno dělám kvůli evangeliu, abych na něm získal svůj podíl. Takže naše touha by měla být zasáhnout všechny generace, vstoupit do jejich života, zajímat se jeden o druhé. Takže Bůh má touhu sjednotit všechny generace. Bůh chce, aby všechny generace spolupracovaly, aby se všichni drželi za ramena, aby všichni se drželi za ruce, aby všichni stáli jeden za druhým, aby se všichni podporovali, aby si všichni naslouchali, aby se všichni respektovali, aby se všichni milovali, aby se učili jeden od druhého. Tohle to je to, co Bůh chce. Neposlouchejte nikoho jiného, kdo říká něco opačného, kdo mluví o tom, že od teďka Bůh jenom chce zasáhnout jednu generaci, jenom ty mladý. Budeme teďka všechno dělat jenom pro mladý. Já věřím, že je místo, kdy se určitým způsobem někdy prostě zabýváme nějaký čas možná zasahováním jedné konkrétní generace, jedné konkrétní skupiny, ale já si myslím, že je důležitý dostat se do bodu, kdy jsme schopni přijít do jednoho místa, do jednoho shromáždění, na jedno setkání a vlastně nějakým způsobem zemřeme sami sobě a těm svým určitým touhám, jak by věci měly být dělané. A naopak jsme poslušní Božímu slovu. Vždycky to je výzva. A výzva je, koho budeš poslouchat, koho budeme poslouchat. Budeme poslušní Božímu slovu, anebo budeme prostě kopírovat zvyky v tomhle světě. Takže pojďme si jenom shrnout ty tři body, o kterých jsem tady mluvil. Takže ta první věc, jak zasáhnout všechny generace pro Krista, že potřebujeme změnit způsob našeho myšlení. Ta druhá věc je, že potřebujeme
být svobodní od toho, jak jsme byli vyučováni, pokud to nebylo biblické vyučování. Potřebujeme zažít svobodu od špatných zvyků, zlozvyků, od těch špatných nezdravých tradic, které nás ovlivnily, ty špatné pohledy a nebiblické prostě názory, nezdravé myšlení. Od toho potřebujeme být svobodní, tak jako Bůh osvobozoval apoštola Petra, když k němu mluvil a vyzýval ho. A za třetí, měli bychom být ochotní vstoupit do světa lidí kolem nás, do světa těch lidí, kteří jsou jiní než jsme my, možná starší, možná mladší. A měli bychom se snažit poznat způsob, jak žijou a přemýšlí. Jinými slovy, začít naslouchat jeden druhému, učit se jeden od druhého. Takže já bych vás chtěl vyzvat tím, abyste skutečně hledali Boha a abyste porozuměli tomu, že ten, kdo rozděluje ty generace, je Satan, je nepřítel. On rozděluje, on hraje jednu generaci proti druhé. My potřebujeme jeden druhého. Takže otázka, jestli budeme ochotní být poslušní Božímu slovu, anebo prostě podlehneme nějakým modním trendům, které přicházejí a odcházejí. Víte, já už jsem taky nějakou dobu křesťan, a uvědomil jsem si, že vždycky tady byl nějaký modní trend a dokonce nějaký hudební trendy i v tom křesťanském světě, a že vždycky přijde a odchází, že to vyšumí. A víte, Boží slovo je neměnné. Bůh je stejný, Pán Ježíš Kristus je stejný včera, dnes i na věky. A my jsme vstoupili do řeky, my jsme vstoupili do něčeho, co bylo budováno lidmi, kteří šli před námi. Je docela možné, že další lidé půjdou po nás, nevím. Já si osobně myslím, že ne, že budeme ta generace, která bude vzatá do nebe, ale všechno je v Božích rukou. A já vás chci povzbudit. Pojďme se teďka modlit společně. Pane, my ti děkujeme, že ty k nám mluvíš a zjevuješ nám své slovo, ukazuješ nám opravdu svoji vůli. A my ti děkujeme, že ty jsi Bůh, který chce pracovat skrze všechny generace a ve všech generacích. Pane, já se modlím za jednotu, aby si přinesl jednotu do Božího těla, do těla Kristova, aby si sjednotil všechny generace, aby lidé začali naslouchat jeden druhému a učit se jeden od druhého, aby si začali předávat zkušenosti, aby začali budovat tělo Kristovo opravdu společně. To je moje modlitba. Se modlím za jednotu všech generací v Božím těle Kristově, církvi. Modlím se, aby si dal moudrost pastorům, vedoucím a božím služebníkům, aby věděli, jakým způsobem pracovat s rozdílnýma generacemi a jak je všechny zapojit, aby nikdo nikde nestál zatlačený do koutu, do rohu, aby všichni měli svůj hlas, pane, aby každý věděl, že je důležitý, aby každý našel své místo v boží církvi. To je moje modlitba, otče. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže buďte mocně požehnaní, drazí bratři a sestry. A já věřím, že máme před sebou ještě velkou výzvu. A jak jsem vám řekl, já nemám vůbec ambici tímhletím, o čem jsem tady mluvil, vám dát nějakou hlubokou studii. Naopak, berte to jako takovou určitou provokaci, ale jako pozitivní provokaci. Pozitivní myšlenky určité, pozitivní náměty. A je dobré, abyste si třeba sedli mezi sebou a prodiskutovali to a komunikovali o tom předmětu. Buďme otevřeni tomu v našich srdcích, co Bůh dělá v naší generaci, co Bůh mluví ke všem generacím. Zakončím toto video slovy Maranata, pane přijď, pane přijď. Buďte požehnaní. Amen.